Uplatnění absolventů fakult ekonomických je napříč širokým spektrem. A to je případ i Zdeňka Eliáše, absolventa Fakulty ekonomické Západočeské univerzity, který je momentálně kreativním manažerem ve firmě IMTEC. Zdeňku, co je náplní práce kreativního manažera? Je to celá řada věcí. Já jsem vlastně ten, kdo je zodpovědný za veškerou vizuální komunikaci, která z naší firmy odchází. Takže jsou to prezentace, jsou to různé náborové kampaně, jakým způsobem budou vypadat, jsou to vlastně naše produktové kampaně, vizuály pro sociální sítě a podobně. Těch vystupuje opravdu celá řada. My kromě toho našeho core businessu například pořádáme v Plzni i IMTEC Open Race, což je cyklistický závod, kde jsem vlastně taky zodpovědný za branding té akce a pořádáme i vlastní konferenci oborovou trendy v automobilové logistice, TAL, která má zase svůj vlastní vizuál a ke konferenci člověk řeší mailingy, websajtu, prostě všechno možné, co člověka v kontextu s eventem jenom napadne. Takže vlastně být zodpovědný za to, že ty výstupy jsou čistý, jsou ideálně v nějaký lajně vizuální, a udržet to v průběhu času, tak to je moje práce. Já se omlouvám, ale mě nenapadá, jakým způsobem ti pomohlo právě studium Fakulty ekonomické k téhleté pozici? No, já nevím, jestli to byla asi zásluha jenom jako toho studia. Já jsem člověk, který vždycky vlastně nějakým způsobem tíhnul k marketingu. Vždycky mě bavila show, bavily mě eventy, vlastně dřív jsem vlastně krátce po mém studiu na Gimplu, tak jsem společně s Petrou Parvoničovou organizoval tady v Plzni maturitní plesy, takže show je něco, co mě vždycky jakoby bavilo. Současně během studia mě třeba bavilo chystat různý PowerPointy prezentace, nebo v momentě, kdy jsme měli prezentovat nějaký projekt skupinový, tak já jsem byl ten, kdo si vždycky jako vylazení té prezentace docela užíval. Takže jsem nějak tu cestu k marketingu, nějak jsem si k tomu přirozeně jako došel a myslím si, že se to už asi jako nezmění, že a marketing je samozřejmě strašně široký pojem, ale vím, že asi jako, nebo sám sebe vnímám jako duší, jako marketérem. A tak to zase už dává smysl, protože marketing se na fakultě ekonomické vyučuje. Určitě. Vyučuje. Měl jsem samozřejmě nějaké přednášky, předměty, co se marketingu týkaly, ale musím říct, že velkou část jsem jich studoval v zahraničí, protože během mého studia jsem absolvoval stáž Erasmus. Zdeňku, já jsem ale pochopil z našeho povídání mimo záznam, že ty jsi se začal de facto angažovat už během svých studií. Takže to nebylo tak, že by si ukončil školu a pak teprve si začal pracovat na své kariéře, ale že to vzdělání a ta kariéra šly kontinuálně vedle sebe. Co všechno jsi dělal během studia vysoké školy? Během studia vysoké školy, tak jednak jsem teda prezentoval některé produkty v obchodních centrech, takový ty ochutnávky, co znáte, kde jsem vlastně trochu přičichnul k tomu marketingu víc, protože jsem jezdil do Prahy na různá školení ohledně jako brandingu, té kampaně, těch sdělení, co máme těm zákazníkům v těch obchodních domech jako říkat. A to mě vlastně strašně jako fascinovalo. No a jedna z mých dalších pracovních pozic byla pozice realitního makléře v jedné realitní kanceláři tady v Plzni a to byla škola. Byla to škola trochu biznisu, trochu obchodu, umění vyjednávat a to šlo to tak nějak jakoby v ruku v ruce s tím biznisem, který jsem studoval na ekonomce. No, ale každopádně tak jako tak jsem věděl, takhle, ta realitní činnost, to byla činnost, kde mi přišlo, že není úplně moje vysoká přidaná hodnota, protože se furt cítím trochu jako kreativnější člověk a i když je to velmi kreativní práce v jistém ohledu, tak vlastně tam člověk nepracoval tolik s vizuálem, prostě byl to jako trochu jiný jako charakter práce. A já jsem věděl, že mě prostě jako baví marketing a proto jsem se tomu věnoval.
marketingové předměty byly vždycky ty, které mě na té škole víc vlastně bavily, můžu jako říct. No, byl jsem potom rád, že jsem celou řadu marketingových předmětů mohl studovat právě na té mý stáži ve Finsku, kde musím říct, že to bylo poměrně hodně prakticky zaměřený. Já nemám úplně srovnání právě na navazujícím studiu už, jak probíhá výuka marketingu tady v Plzni, ale v tom Finsku to bylo hodně praktický. Tam jsem viděl vlastně nějaký vhled do Google Analytics, do WordPressu a tak. A to byly přesně věci, které v momentě, kdy jsem se vrátil a podal jsem si přihlášku do Einteku, tak jsem reálně musel začít dělat. Já jsem nastoupil a my jsme měli 5 webů na WordPressu, jeden jsme měli už převedený na jiném redakčním systému a já jsem je musel začít vlastně jako spravovat ty weby, A tak dál. Zní to jako takový pěkný postupný vývoj a proto se nabízí otázka, kde se vidíš v následujících letech? No, těžko říct, ale... A vlastně ne, těžko říct. Vlastně ono je to docela jednoduchý. Já bych rád zůstal v té společnosti, kde aktuálně jsem. A jen taky skvělá firma, která vlastně nabízí uplatnění pro celou škálu lidí. A to, co mě na té firmě baví, je to, že oni měli tu schopnost, tu práci mi tak trochu přizpůsobit v průběhu. Já jsem tam nastoupil jako člověk, který je zodpovědný za sociální sítě a weby, ale v průběhu času se ukázalo, že vlastně tím, že jsem vždycky trochu tíhnul grafice a je to věc, ve které jsem se nějakým způsobem jsem byl jako samoukem, tak jsem začal vnímat ten můj přínos v tom, že bych měl na starosti přesně jako vizuální komunikaci a Intek do té doby vlastně veškerou tuhle práci outsourcoval od dodavatelů a já jsem do toho začal tak trochu jako šťourat a toho si všimli mý nadřízení a tu pracovní pozici mi vlastně nějakým způsobem upravili. Já jsem vlastně do loňského roku pracoval v Inteku jako graphic design and UX specialist. Ale těch požadavků, tím, jak naše firma neustále roste, bylo vlastně čím dál tím víc a věděl jsem, že už trochu mé síly přestávají stačit, takže v první fázi jsem si začal vypomáhat některými externími dodavateli, ale vlastně letos se moje pozice trochu změnila, stal jsem se tedy kreativním manažerem a vedle mě jsme najali ještě strašně šikovného grafika Michaela Brycha, na kterého můžu delegovat část mojí agendy. Takže ten má teď například na starosti zajištění dárků pro naše klienty, už dělá na nějakých prezentacích a tak dále. No a na závěr se potřebuju zeptat a jsem zvědavý hrozně, co mi odpovíš. Co by si doporučil těm studentům, kteří přemýšlí nad studiem fakulty ekonomické? Já bych jim asi přál, aby nebyli jenom studenti. Dobrý známky jsou fajn. Asi je i pro někoho fajn dát každou zkoušku na první pokus. Ale rozhodně to není to stěžení, co by si z té školy měli odnést. Rozhodně bych jim doporučil, aby si budovali kontakty, protože to je věc, ze které čerpám jako doteď. Marketing je prostě velmi jako multioborová disciplína. A hodí se, když člověk má kontakt někde, když ví, že se s někým může poradit, nebo když mu přijde nabídka od nějakého dodavatele a může si zjistit referenci. Takže rozhodně bych doporučoval během studia na vysoké škole budovat nějaký sociální kapitál, který se v budoucnu dá zužitkovat. Jak sami vidíte, vysokou školou to nekončí, nýbrž začíná.